Dobrý den, vítám vás při sledování dalšího dílu našeho seriálu zaměřeného na systém AS400 od společnosti IBM. V tomto díle se seznámíme se základními pilíři tohoto systému. V první řadě jedná se o systém založený na objektech. Na druhém místě systém používá integrovanou relační databázi a nakonec systém je založený na vrstevnaté architektuře. Nyní k těmto jednotlivým bodům podrobněji. Takže tedy co to znamená systém založený na objektech? Vše, co v systému potkáme, budeme chápat jako objekt. Každý objekt je prezentován v první řadě svým objektovým kontejnerem, který uvnitř obsahuje dvě části. Obsahuje objektové záhlaví a objektová data. Objektové záhlaví má strukturu u všech objektů v systému stejnou. Objektové záhlaví obsahuje především tři hlavní informace: jméno objektu, typ objektu a případně atribut objektu. Typ a atribut objektu dohromady určují, jaká bude struktura datové části daného objektu. Současně tato dvojice určuje, jakými přístupovými metodami budeme moci pracovat s datovou částí našeho objektu. Integrovaná relační databáze. Integrovaná relační databáze systému AS400 je člen rodiny relačních databází společnosti IBM s názvem DB2. Tato rodina databází má tři vývojové větve. První z nich je DB2 pro Linux, Unix a Windows. Druhá větev je DB2 pro mainframeové systémy. A konečně třetí větev je větev pro náš systém AS400 neboli IBM E. Pro variantu DB2 pro IBM E platí, že každá instance operačního systému IBM E neboli AS400 obsahuje právě jednu instanci relační databáze DB2. Tato databáze tvoří nedílnou součást operačního systému. Nemůžeme tuto databázi vyjmout, nemůžeme ji nahradit jinou. Databáze je tam vždy přítomna a naše aplikace ji můžou přímo používat, aniž by museli provádět nějaké explicitní činnosti. Co to znamená, že systém používá vrstevnatou architekturu? Systém AS400 je tvořen vrstvami, které bráno od spodu jsou založeny na hardwaru. Hardware je v současnosti tvořen rodinou procesorů Power 8. generace. Nad hardwarem existuje vrstva licenčního kódu. Vrstva licenčního kódu je pokrytá další vrstvou technologicky nezávislého strojového rozhraní a teprve nad touto vrstvou existuje vlastní operační systém. Vrstvu TIMI bychom si mohli připodobnit jako virtuální stroj v pohledu javovských systémů. Teprve nad vrstvou TIMI existuje operační systém a teprve nad operačním systémem jsou pak uživatelské aplikace. Uživatelské aplikace se mohou obracet přímo na operační systém a žádat jej o služby. Za určitých podmínek mohou aplikace používat i služeb technologicky nezávislého strojového rozhraní, ale žádná aplikace nemůže přímo přistupovat k hardwaru počítače. Tím je zajištěno, že aplikace zůstanou nedotčeny v okamžiku, kdy bude změněn hardware systému. To umožňuje firmě IBM vyvíjet stále nové a nové procesory, nové čipové sady, které nemusí nést kompatibilitu s minulými verzemi a přesto aplikace jsou používány stále tak, jak byly napsány bez nutnosti rekompilace.